Ahoj, tady Michal z Cherry Coffee a dneska mám obrovskou radost, protože jsme zahájili spolupráci s olomouckou pražírnou Kikafe. Ti, co z vás neznáte, tak už zhruba praží 11 let, jsou jedni z těch neúplně prvních a jedni z těch prvních, co to kafe výběrový v Česku praží. Za mě jsou odskočení nad průměrem těch českých pražíren, vždycky ty chuťové profily jsou naprostá bomba, čistý kafe, super upraženo. Krom té standardní nabídky jako Brazilka, Etiopie, tam najdete i Guatemalu, Salvador, ty jsou takový průměrně častý, ale mají třeba teďka i v nabídce Panamu, zároveň mají i bezkofeinovky, takže za mě super. Já vždycky, když jsem měl přes Olomouc, tak jsem se tam stavoval na kafe a říkal jsem si, že ty bych chtěl mít určitě v nabídce, protože za mě to dělají dobře a v Olomouci jsou legenda, takže pokud nejste úplně z tohohle regionu, tak doporučuji vyzkoušet, neuděláte chybu a zároveň ty balíčky jsou celkem cool. Takže cherrycoffee.cz nově můžete nakupovat olomoucký kafe.